Miloš Hubáček, Titanic, část 15. Na to se paní Kendiová obrátila na ostatní trosečníky v člunu s výzvou. Kde jsou světla, tam je naše záchrana. Nepoplujeme k ním? Okamžitě se ozvaly projevy souhlasu a muži i ženy se chopili vesel. I Hitchens byl požádán, aby pomohl při namáhavém veslování a ženy se jej snažili popichováním vyprovokovat k činnosti. Když mu bylo navrženo, aby dovolil zraněnému chlapci kormidlovat a sám vesloval, nesouhlasil a zásadně odmítl pracovat. Vyjadřoval se přitom tak nezdvořil vůči jedné z žen, že se ozval mužský hlas. Mluvíte s dámou? Na to Hitchens odsekl. Vím, s kým mluvím, ale tomuto člunu velím já. Líčení paní Kandijové pokračuje. Když byl Hitchens dotázán za Karpátia, připluje a vezme nás na polovu, odpověděl. Ne, nepřipluje pro nás, bude vytahovat z vody mrtvoli. Takový výrok před ženami a matkami mrtvých mužů byl zcela zbytečnou neomaleností. Když jsme se přiblížili ke Karpátii, Hitchens odmítl obeploutý na závětrnou stranu protože by to znamenalo pobyt déle na teď už neklidnému moři a proto jsme museli postoupit velmi obtížný výstup z člunu. Výtky, jaké nebyly zneseny vůči žádnému jinému z téměř 900 příslušníků posádky Titaniku, vyslovila na adresu Hyčince i Molly Brownová, energická a svérázná manželka koloreckého majitele Zlatých dolů prohlásila. Kormidelník Hitchens byl u kormidla a protože stál výš než my, všichni ostatní třásl se jako osika. Když jsme veslovali pryč od lodí, ustrašeným hlasem varoval před osudem, který nás očekává. Tvrdil, že veslování od potápějící se lodí je zbytečné, neboť je tak velká, že až se bude ponožovat, vtáhne pod vodu všechno z okruhu několika mil, a i kdyby se nám podařilo uniknout, explodují kotle, které rozbouří spodní vody, roztrhají na kusy ledovce a člun potopí. Jsme tedy beznadějně odsouzeni k záhubě tím nebo oním způsobem. Ze široka hovořil o strašném osudu, který máme před sebou. Molly Brownová líčila dál, jak poté, co se loď potopila, a žádná skalamit, o který hovořil vyděšený korminelník, nenastala, byl Hitchens požádán, aby se vrátil a pomohl topícím se trosečníkům. Znovu však navádal, všechny ve člunu k opatrnosti, líčil, jak se šílení nešťastníci zavěsí na okraje člunu a převrhnou ho. Žádnému naléhání nedopřál sluchu a tak nakonec ti, kdo byli uvesel, usilovně vesovali směrem, kde se na horizontu myhotalo nějaké světlo. Po třech hodinách velké námahy však světlo začalo slábnout a pak zmizelo úplně. Na to kormidelník, stojící na svém vyvýšeném místě, začal jako někdo, kdo promlouvá k damům, všem večnu znovu vyprávět o hrůzách, které je čekají se vší pravděpodobností a říkal, že je bude unášet celé dny voda, a přitom ukazoval na vzdáleně se rýsující pyramidy ledu. Vehementně upozorňoval, že v soucích večnů není voda, že nemáme ani chleba, ani kompas, ani mapu. <těk> Nikdo mu neodpovídal, jako by všichni o ně měli. Jedna z žen měla tolik prozíravosti, že vzala sebou stříbrnou cestovní láhev s koněkem. Teď ji vyndala a jak ji držela v ruce, Záblek stříbra upoutal Hyčencevou pozornost a hned začal žadonit, aby mu dala napít, že je úplně promrzlý. Žena mu si celá nepodala, ale přehodila mu přes ramena svoji vlastní deku, zatímco jiná žena mu obtočila kolem pasu a nohou další deku. Potom někdo se požádal, aby vystřídal některého z veslovících, protože o kormidlo se může postarat kdokoliv jednoznačně odmítl a pokračoval v popichování veslujících. Pokřikoval na ně, že vesly nezabírají ve správném úhlu. Krátce na to Hitchens uviděl na blízko člun číslo 16 a volal na něj, aby se přiblížil. Po dalším Hitchensově pokřikování člun číslo 16 skutečně připlul a Hitchens dal hned příkaz, aby byly oba čluny svázány lanem, což se stalo. Poté přikázal, aby byla složena vesla, a čluny zůstaly v klidu. V člunu číslo 16 stál na příčné lavici muž oblečený pouze v bílé pyžamo. Zdal se být úplně stuhlý zimou a paní Brownová na něj zavolala, aby raději vesloval a rozproudil si krev. To ovšem vyvolalo velkou nelibost kormidelníka Hyčince, která se ještě zvýšila, když paní Brownová a další začali pocitovat nepříjemný chlad vadoucí z ledového pole a dožadovali se, aby mohli pokračovat ve veslování a tím se zářáli. Protože v člunu číslo 16 bylo několik mužů, někdo z člunu číslo 6 zavolal. Určitě můžete postrádat nějakého muže, když jim tam máte tolik. Na to přeskočil do člunu 6 topič, stále ještě pokrytý uhelným prachem a cesoucí se zimou. Protože byl oblečen jenom ve slabém tričku, paní Braunová jej omotala svou sobí štólou, podala mu veslo a požádala jiného muže, aby oba čluny od sebe odvázal. Kormidelník Hitchens spustil kravál a bylo zřejmé, že se zvedá, aby tomu zabránil. Trpělivost rozhodné moly Brownové však už byla vyčerpána. Vykřikla na Hyčence, že pokud se hne, bude vyhozen z čunu. Někdo jí položil ruku na rameno, aby ji uklidnil ale jak později vyprávěla s jistou dávkou jí vlastního humoru, nebylo toho třeba, protože věděla, že kormidelník je tak ochromen strachy, že stačilo, aby se k němu přiblížila a určitě by spadl do vody růzou sám. Hyčencovo odsouzení hodné chování v té době dosáhlo vrcholu. Vsugeroval si obavu, že jakýkoliv pohyb uvolní vypouštěcí zátku ze dna a člun zaplaví voda začal urážlivě pokřikovat, konkrétně na paní Majerovou, cestující první třídy, která nastoupila do člunu až po dlouhém přesvědčování a jejíž manžel zůstal na Titaniku. Topič, který přišel z člunu číslo 16, na to reagoval tím, že jej ostře upozornil, zda ví, že mluví s dámou. Od té chvíle Hitchens konečně zmrkl a vesla opět zabrala. Nad ránem se ukázalo na obzoru světlo. První je spozorovala mladá angličanka, která téměř po celou dobu nepřetržitě veslovala. Vykřikla v domění, že vidí na obloze blesk. To byla padající hvězda, ozval se pesimistický hlas delší dobu mlčícího kormidelníka Hyčince. Ale když se poněkud rozjasnilo, bylo už nepochybné, že na dohled je loď, která pravděpodobně zastavila. Vzdálenost se zdála příliš velká pro pomalý a ohorabaný člun, ale přes výhrady, které měl Hitchens, se unavení trosečníci s novou energií opět opřeli do vesel. Svoje vyprávění paní Braunová ukončila popisem závěrečné scény, která se odehrála na palubě Karpátie. Když vešla do jídelny, uviděla tam kormidelníka Hitchense, jak houfu lidí schromážděných kolem, a dychtivě naslouchajících každému jeho slovu líčí s divokou gestikulací, jaké měl potíže, aby mezi trosečníky na člunu číslo 6 udržel disciplínu. Jakmile však zahlédl Molly Brownovou a ještě několik dalších osob z číslo 6, neotálel a rychle se ztratil. Jak je tedy patrnost několika ve všech podstatných údajích se shodujících výpovědí trosečníků z číslo 6? Chování kormidelníka Hitchense bylo snad nejtrapnější šmouhou na štítu početné posádky Titaniku. Proto je nejen zajímavé, ale v zájmu fair play i žádoucí slyšet i druhou stranu. Hitchens při americkém vyšetřování vysvětloval senátoru Smithovi svoje jednání. Takto. Po spuštění jsem řekl lidem člunu, že někdo bude muset veslovat. Nemělo význam zůstávat u lodi, která se potápěla přijít napřed. Byli jsme v nebezpečném prostoru, tak jsem jim řekl, aby se chopili vesel. I ženy. Pravil jsem. Všichni se snažte, jak nejlíp můžete. Vysílal jsem jednu z mladých žen u vesla a řekl jí, aby převzala kormidlo. Člun se však okamžitě začal otáčet a ženy začaly být nervózní. Proto jsem se znovu chopil kormidla a požádal je, aby pracovali jak nejlépe dovedou. Žena, o které jsem se zmínil, paní Majerová, byla na mne poněkud rozlobena a já jsem s ní mluvil trochu ostře. Obvinila mě, že jsem se zabalil do všech dek, které byly v člunu. Mluvil urážlivě a vypil všechnu whisky, což já, pane, popírám. Celou noc jsem stál na nechráněném místě a musel jsem řídit člun. Raději bych byl vesloval, než kormidloval, ale nebyl tam nikdo, kdo by mohl kormidlovat. Proto jsem si myslel, že když mám šlun na starosti, bude nejlepší, když budu kormidlovat sám, zejména když jsem viděl, jak jsou ženy nervóz. Nepamatuji se na to, že by mě ženy žádali, abych se vrátil k Titaniku. Nedal jsem příkaz veslovat k Titaniku proto, že vír při potápění lodi by stáhl člun pod vodu. Nevěděl jsem, kterým směrem se k Titaniku vrátit. Díval jsem se na ostatní čluny, vzájemně jsme sledovali svá světla. Když zmizela světla Titaniku, skutečně jsme po dvě nebo tři minuty slyšeli volání o pomoc. Spoustu volání, úpění a výkřiků. Spěchali jsme k jinému člunu, měl číslo 16. Já jsem měl ve mém člunu 38 žen, počítal jsem je, pane. Dále tam byl jeden námořník jménem Fleet, kanadský major, který zde vypovídal včera, já a italský chlapec. Dopluli jsme ke Karpátii a když jsem uviděl, že všechny ženy a všichni muži opustili člun a byli opatrně vyzvednuti na polobu, jako poslední z mužů jsem též opustil člun. Není třeba komentáře. Přestože Hitchens tvrdil něco jiného, Člun s kapacitou 65 lidí byl, včetně topiče, který do něj přistoupil, obsazen 28 osobami. Když víme, že některé z řeviných člunů, jako číslo 11 či 15, byly naplněny 70 lidmi, můžeme prohlásit, že s velkou pravděpodobností 40 lidí zemřelo jen proto, že jeden z kormidelníků Titaniku byl zbabělec. Na neštěstí právě on byl pověřen velením velkého záchraného člunu. Po spuštění záchranného člunu číslo 3 se nikdo z jeho osazenstva, a šlo téměř výlučně o cestující první třídy, nechtěl příliš vzdalovat od Titaniku. Všichni se cítili poblíž obrovité lodi bezpečnější, nevěřili, že by se mohla potopit. Domnívali se, že nebezpečí není tak vážné a že se nakonec stejně vrátí zpět na palubu. Ale jak ubíhal čas, kontury lodi jakoby se zmenšovaly. Světla mizela a příď se ztrácela pod vodou. Teprve teď se veslaři opřeli do vesel a trosečníci byli vyzváni, aby pod lavicemi a ve všech koutech hledali svítilnu. Nikde nebyla. Stejně taky byla voda, alkohol, suchary. V člunu nebylo nic, čím by se mohli udržet naživu v případě, Kdyby měli dlouhou dobu zůstat bez pomoci na hladině oceánu. Ve vybavení záchranných člunů potravinami, nápoji i dalšími nezbytnými věc, věcmi, jako kompasy, svítilnami, signálními raketami, byla situace katastrofální. Žádný člun neměl být spuštěn bez tohoto vybavení. Přesto většina z nich opouštěla loď, aniž byly opatřeny základními prostředky k přežití. Ani muži v, číslo, v člunu číslo 3, přestože v něm podle britských pramenů bylo 15 synů posádky, neuměli zacházet se záchranným člunem a neznali navigaci. Nic nevěděli o postavení hvězd. Ani dva z nich nebyli schopni koordinovaně veslovat. Dvě vesla dokonce brzy ztratili a protože nedokázali manévrovat, nezbylo jim, než je nechat uplavat. Přitom všichni, ve všech záchranných člunech, měli obrovské štěstí, že oceán byl klidný. Co by se stalo při silnějším větru a vlnobytí, si raději nikdo ani nepředstavoval. Místo, kde se potápěl Titanic, už bylo vidět jen jedno světlo, bezmocnou svítilnu upevněnou na stožáru, jinak vše zahalovala tma a proti hvězdné obloze se rýsovala zvedající se zář tak přišel strašlivý nářek topících se lidí. Elizabeth Šutesová zaslechla, jak někdo všemu říká. Chlapci, potopil se. A teď rychle veslujte ze všech sil, jinak nás smete ta prokletá vlna. Elizabeth V. Šutesová ve svých vzpomínkách velmi působě vylíčila o něk Několik dramatických hodin strávených v člunu číslo 3 napsala: Vedle mne v člunu seděla matka s serou, byla to paní Ajsová a paní Davidsonová. Matka zanechala na, ty, na Titaniku manžela a dcera otce a manžela. Když jsme se ocitli v blízkosti jiných záchranných člunů, volali jejich jména a ptali se: Jste tam? Ne, přicházela zpět stále stejná strašná odpověď. Ale tyto dvě statečné ženy nestratily odvahu. A zapomínající na svou vlastní bolest, nabádali mě, abych si k ním přisedla co nejblíže, aby mi bylo trochu tepleji. Teď jsem si moc přála mít teplé sametové šaty, které zůstaly vyset v mé kabině. Když jsem se oblékala, okamžik jsem nad nimi uvažovala, ale pak jsem na sebe hodila lehčí sukni. Věděla jsem, že těžším oblečením bych zmenšila účinnost záchrané vesty. Kdybych jen tušila, jak klidný tu noc oceán bude, nebyla bych si tak jistá, že musím umřít a oblékla bych se raději pro život než pro smrt. Záchranné vesty nám sice pomáhaly udržovat teplo, ale noc byla řezavě studená a bylo stále, stále víc a víc zima. Před rozpřeskem v nejčernější a nejstudněnější hodinu ze všech se zdálo, že už nám není pomoci. Když jsme se vzdalovali od Titaniku, nikdy nebylo nebe jasnější, nikdy jsem neviděla tolik padajících hvězd. To všechno přispívalo k tomu, že světlice vystřelované z potápějící se lodi se zdály mdlé a neúčinné. Jas oblohy jen zvýrazňoval temnotu vody, a naši úplnou opuštěnost. Ostatní čluny se nám vzdálili, teď jsme museli čekat do rozednění a to, co nám denní světlo přineslo, v to jsme se ani neodvážili doufat. Dva divoce vyhlížející muži skočili do našeho člunu těsně před tím, než byl zpuštěn a teď stále škrtali zápalkami, jak si zapalovali doutníky, až jsem měla obavu, že žádné zápalky nezůstanou, až je budeme potřebovat. Žádala jsem je, aby s tím přestali, ale pokračovali dál. Nevím, jak vypadali. Bylo příliš tma na to, aby se daly rozpoznat rysy. A když rozbřesk přinese světlo, přinese současně něco tak skvělého, že se nikdo nedíval na nic jiného a na nikoho jiného. Někdo se otázal, kolik je hodin. Zápalky ještě zbyly, a tak byla jedna rozkrtnuta. Byly čtyři hodiny ráno. Hvězdy zvolna mizely a na jejich místě se objevila slabá, narůžovělá zář nového dne. Potom jsem uslyšela volání: Světlo, loď! Nemohla jsem. Nechtěla jsem se podívat, dokud zůstávala sebe menší pochybnost. Schválně jsem se dívala jinam. Celou dobu, celou noc jsem slyšela světlo a pokaždé se ukázalo, že to byl některý ze záchranných šunů kde někdo zapálil kus papíru nebo cokoliv, co mohlo najít a co hořelo, proto jsem tomu teď nemohla uvěřit. Někdo našel noviny, byly zapáleny a zvednuty do výše. Potom jsem se podívala a uviděla loď. Čekala se zářícími světly, pevná a klidná a nám kinula záchrana. Paní Davidsonová nabídla svůj slaměný kolobouk, bude hořet déle. Loď, která připlula, aby nás zachránila, na nás mohla najet a potopit nás. Ale ne, zůstávala bez pohybu. Loď byla bílá, ale ještě bělejší byly ledovce a jak jsme se k ní blížili, blížili jsme se i k těm ledovým horám. Tyčili se, kam až oko dohlédlo. V mnoha případech byli cestující na nejvýš nespokojeni s jednáním a námořnickou neskušeností členů posádky, s nimi se ocitli v záchranných čunech. Slova tvrdé kritiky byla později pronášena v rozhorvech s novináři, objevovala se v písemných vzpomínkách a zejména v podrobných výpovědích učiněných v New Yorku před vyšetřovacím podvýborem senátora Smise. Příkladem je výpověď cestující první třídy paní J. Vajteové. Které se senátor přímo otázal: Zda po kolizi s viděla něco, o čemž by chtěla hovořit, a co se týká disciplíny a chování důstojníků a posádky. Na to paní Whiteová vyprávěla o svých zážitcích z člunu číslo 8, ve kterém se kromě 24 žen nacházely pouze čtyři členové posádky. Velitel člunu námořník T. Jones, stevardi Crawford a Hart a jeden kuchař. Vypověděla. Všichni ti muži unikli pod záminkou, že jsou veslaři. Muž, který vesloval poblíž mne, vzal veslo a mával jim na všechny strany. Řekla jsem mu, proč to veslo nedáte do závěsu? Pravil, dala bys toho tam? Řekla jsem, no jistě. Pravil, nikdy předtím jsem neměl veslo v ruce. Mluvila jsem s druhým mužem a ten mi řekl, Nikdy jsem nedržel veslo, ale myslím, že mohu veslovat. To byli muži, se kterými jsme byli tu noc vysazeni na moře. Zatímco všichni ti skvělí chlapci, kteří by nám byli skutečnou ochranou, zůstali na palubě. V mém člunu bylo 22 žen, podle amerických pramenů jich tam bylo 24, podle britských dokonce 35, poznamenává Miloš Ubáček. A čtyři muži. Nezdálo se, že by kdokoliv z nich rozuměl ovládání člunu s výjimkou jednoho, který byl na konci člunu a vydával příkazy. Důstojník, který nás usadil do člunu, dal striktní rozkaz odplout k světlu naproti. Naproti Titaniku. Vyložit cestující a co nejrychleji se vrátit. Šlo o světlo, které všichni v dálce viděli. Já jsem je viděla jasně, bylo vzdáleno 10 mil a my jsme veslovali a potom jsme si všichni uvědomili, že dostat se k němu je pro nás nemožné. Jediné, co jsme mohli udělat, bylo vrátit se a zjistit, zda nemůžeme nějak prospět ostatním, protože nás bylo v člunu jen 26. Obrátili jsme se a pluli zpátky a dlouhou dobu jsme kroužili kolem. Nemohli jsme najít ostatní čluny, jen jsme je slyšeli. Jedinou možnost, jak něco uvidět, skýtala moje elektrické světlo. Svítil na člunu, nebyla vůbec k ničemu. Byli jsme druhým člunem, který opustil loď. Byl to druhý člun z levé strany člunové paloby, celkově pátý. A neviděli jsme nic z toho, co se dělo potom. Nebyli jsme dost blízko. Slyšeli jsme výkřiky topících se cestujících ale žádnou z těch otřesných scén jsme neviděli. Všechny ženy v našem člunu veslovaly. Slečna Marie Jangová se nezastavila ani na minutu. Paní Swiftová veslovala celou cestu ke Karpátii. Muži, stevardi, veslovat nemohli. Vůbec nic o tom nevěděli. Hraběnka Rotesová stála u kormidla. Jak by to bylo s námi dopadlo, když takovým mužům byl dán člun na starost, nebýt žen. Velitel člunu, námořník dával rozkazy, ale ti muži nevěděli o zacházení se záchranným člunem vůbec nic. Jeden z nich mu řekl, jestli nezmrkneš, bude v tomhle šunu o jednoho člověka míň. A my jsme byli v jejich rukou. Já sama jsem musela mezi nimi urovnávat dva nebo tři spory a uklidňovat. Jediným mužem v šunu číslo 8, který obstál v jinak nemilosrdném zhodnocení, J. Whiteové byl námořník Jones, sídající se u kormidla s hraběnkou Rotesovou. V rozhovoru pro anglický časopis The Sphere se Jones o hrabněnce vyjádřil velmi pochladně. Pokla, pochválně. Mém byla žena. Skutečná žena. Když jsem viděl, jakým způsobem jsem chová a slyšel, jak klidně a rozhodně hovoří k ostatním, poznal jsem, že je v ní více zmužilosti než v těch mužích, co byli v člunu. Ovšem, skeptický americký autor Walter Lord si v této souvislosti neodpustil pochybovačný komentář, když napsal: Při americkém vyšetřování, možná proto, že nebyl usměrňován tiskem, to Jones vyjádřil o trochu méně elegantně. Měla moc řečí, tak se mi nechal kormidlovat. Námořník Jones však musel mít o hraběnce Rotesové skutečně vysoké mínění, protože po zachránění sundášů číslo 8, číslici, nechali zarámovat a poslali hraběnce na znamení svého obdivu. Hraběnka také po celá léta nikdy nezapomněla zaslat námořníkovi vánoční. Obřání. Respekt anglické aristokratky k námořníku Jonesovi zřejmě pramenil i ze skutečnosti, o které se Vajtová ve svém kritickém vyjázení nezmínila, ale nakonec stejně vešla ve známost. Když se Titanic potopil, Jones navrhl, aby veslovali zpět a snažili se zachránit některé z lidí bojujících v ledové vodě. Ale většina žen v člunu to striktně odmítla. Na to Jones nemaje dostatečnou podporu, aby překonal téměř jednohlasný, jednohlasný nesouhlas pravil. Dámy, jestliže se někdo z nás zachrání, vzpomeňte si, že jsem se chtěl vrátit. Raději bych se s nimi utopil, než bych je tam byl nechal. A hraběnka Rotesová si zřejmě dobře vzpomněla. Mezi čluny, jejich osud vyvolal na obou stranách Atlantiku nejvíc zájmu a byl přímo soustem pro skandály a senzace lovící novináře, náležel kutr číslo jedna. A to ze dvou důvodů. Jednak byl obsazen v poměru ke své kapacitě nejméně ze všech záchranných člunů Titaniku. Jednak právě v něm se zachránil ser Kosmodav Gordon a jeho žena, první důstojník Titaniku který řídil spouštění tohoto člunu, ustanovili ho velitelem jednoho z mužů hlídkové skupiny, námořníka první třídy George Simonse. Poprvé měl Simons možnost vyjádřit se k tomu, jaká byla v člunu situace a co se odehrávalo při newyorském vyšetřování, když byl vyslýchán jedním z přísednících senátorem Perkinsem. Perkins. Kolik jste měl v člunu cestujících? Simons, mezi 14 a 20. Perkins. Byli to cestující nebo členové posádky? Simons. Sedmi mužům posádky bylo nařízeno nastoupit. Nařídil to pan Mardok. Perkins. Kolik se tam tedy měl celkem lidí? Simons. Nemohu, tohož nemohu to říct s jistotou. Bylo jich 14 nebo 20. Potom nám bylo nařízeno odplout. Perkins. Vy jste se už k lodi nevrátili? Simons. Vrátili jsme se, když se loď potopila, ale už jsme nic neviděli. Perkins, zachránili jste někoho z těch, kdo byli ve vodě? Simons, ne, pane, nic jsme neviděli, když jsme se vrátili. Perkins, řekl jste, že váš člun mohl vzít další lidi? Udělal jste něco proto, abyste je vzali? Simons, ano, vrátili jsme se, ale když jsme se vrátili, nikoho jsme neviděli a ani jsme už nikoho neslyšeli. Perkins. Takže jste neudělali žádný pokus zachránit nějaké další lidi poté, co vám bylo někým nařízeno odplout od lodi? Simons. Odplul jsem a vrátil jsem se, když se loď potopila. Perkins. A to už tam nebyli žádní lidé. Simons. Ne, pane. Nikoho jsem neviděl. Brzy na to byl Simons předvolám se vyšetřovací komisi Lorda Mercyho v Londýně. Líčil, jak v době, kdy byl člun číslo jedna spuštěn, Voda sahala až na palubu C, těsně pod jméno Titanic, umístěné na přídi. Odveslovali asi 200 metrů od lodi a pak posádce nařídil složit vesla. Zát lodi již byla hodně zvednuta. Světla na přídi zmizela a jediné světlo, které tam bylo ještě vidět, bylo stožárové. Záď čněla nad vodou v úhlu asi 45 stupňů a bylo vidět šrouby. Odveslovali s člunem ještě trochu dál, aby unikli víru, potom zastavili a sledovali, co se děje. Slyšel lidi volající o pomoc, ale měl strach vrátit se z obavy, že se na člun se sypou, i když něm bylo místo pro osm nebo tucet dalších osob. O kurzu rozhodoval sám jako pán situace. Přesně tohoto výrazu Simon použil. Na to se Lord Mercy začal ptát. Mercy. Prohlásil jste, že vás překvapilo, že nikdo večnou nenavrhl, abyste se vrátili na pomoc topícím se lidem? Simons. Ano. Proč vás to překvapilo? Simons. Očekával jsem, že to někdo udělá. Merci. Zdálo se vám logické, že by takový návrh měl být učiněn? Simons. Ano, já bych řekl, že by to bylo logické. Merci. Řekl jste v Americe senátoru Perkinsonovi, že jste měl ve člunu 14 až 20 cestujících? Simons, myslel jsem si to, byl jsem ve tmě. Mercy, nebyl jste ale ve tmě, když jste činil onu výpověď. Simon se snažil vysvětlovat, že se domníval, že se jej senátor ptá, kolik měl celkem osob člunu. Do výslechu se zapojil generální prokurátor Sir Rufus Isaacs. Isaacs, ale víte, že jste měl v člunu pouze 12 lidí? Simons, ano. Isaacs, vy jste učinil onu výpověď, musel jste velmi dobře vědět, že ve vašem člunu bylo jen 12 osob. Proč jste jim v Americe říká, že jich bylo 14 až 20? Simons, nevím, bylo to tím, že jsem se zmílil a tím, jak nás pletli. Isaacs, Kradli vám v Americe, pokud se týkalo návratu k lodi též otázky, které vám klademe dnes? Simons. Ano, pane. Isaacs. Proč jste neřekl, že jste slyšel výkřiky, ale užil jste množnost, možnosti rozhodnout jako pán situace a nevrátil jste se? Simons. V Americe nás vyslýchali tři na a spěchali na nás s otázkami. Isaacs. Ptali se vás. Udělal jste něco proto, abyste je vzali? A vy jste řekl, ano, vrátili jsme se, ale nikoho jsme neviděli. Ale neřekl jste nic o možnosti rozhodnout. Proč jste jim po nepověděl tuto část příběhu? Uvědomil jste si, že kdybyste se vrátil, mohl jste zachránit spoustu lidí? Simons, ano. Isaacs, moře bylo klidné, noc byla klidná. Nemohla být příznivější noc pro zachraňování trosečníků. Simons, ano. V Londýně Byly vyslycháni i další členové posádky z člunu číslo jedna. Předák topičů Charles Hendrixen vypověděl: Když se loď potopila, nevytáhli jsme z vody nikoho. Cestující nechtěli slyšet o tom, abychom se vrátili. Z dvanácti osob v člunu bylo sedm členů posádky. Simon, který člunu velel, neřekl nic a my všichni jsme mečeli. Nikdo z posádky proti návratu nic nenamítal. Byla to žena, která měla námitky, Lady Duff Gordonová, řekla, že budeme převrženi. Všichni členů mohli slyšet lidi volající o pomoc. Já jsem navrhoval vrátit se, ale neslyšel jsem nikoho, kdo by se přidal. Pan Duff Gordon svou ženu podpořil. Námořník první třídy E. Horswell prohlásil, že vrátit se bylo bezpečné a správné a že bylo nehumání tak neučinit ale musel se podřídit rozkazům velitele člunu. Topič J. Tyler vypověděl, že když se Titanic potopil, o, byl od něj člun číslo jedna vzdálen asi 200 metrů. Slyšel návrh, aby se vrátili, ale žena protestovala, že když tak učiní, budou převrženi. Dva cestující prohlašovali, že by to bylo příliš nebezpečné. Na tomu Lord Merzi položil několik otázek. Merzi, Přiblížil se váš člun někdy na dosah topících se lidí? Taylor, ne. Merzi, kolik mohl ještě člun vzít lidí? Taylor, 25 až 30 k těm, kteří už byli uvnitř. Merzi, měl někdo z posádky námitky proti návratu? Taylor, ne. Merzi, slyšel jste někde o posádce záchraného člunu složené z šesti námořníků a jednoho topiče? Taylor, ne. Vypovídal i topič R. Když se loď potopila čtvrt hodiny nebo dvacet minut, jsme slyšeli křik. Neploli jsme ale zpět k místu, kde se ty tenek potopil. Slyšel jsem, jak jeden muž říká: Přišli jsme o naši výstroj. A potom někdo řekl: Nevadí, dáme vám dost na to, abyste si mohli pořídit jinou. Byl jsem překvapen, že nikdo nenavrhl vrátit se. Divím se, že jsem to neudělal já ale byli jsme všichni napůl omámeni. Teď je mi jasné, že jsme se mohli vrátit a zachránit některé stonoucích. Slyšel jsem, jak Lady Duff Gordonová říká slešně Franka Telliové, přišla jste o váš krásný noční úbor. A já jsem řekl, nic si z toho nedělejte, zachránili jste si životy, ale my jsme přišli o svůj výstroj. Na to ser Kosmo nabídl, že nás vybaví novou výstrojí. Je děsivé pročítat tyto výpovědi. Nedaleko v růze umíralo několik set lidí a ti, kteří mohli řadu z nich zachránit, nehnuli prstem a litovali ztracených nočních úborů a námořnických pytlů. Ser Kosmoda v Gordon v Londýně vypověděl: Asi půl hodiny po potopení Titaniku mi muž, který seděl vedle mne, řekl. Předpokládám, že jste přišel o všechno. Odpověděl jsem. Ano. On řekl. Myslím si, že máte víc. Já jsem řekl. Ano. On pokračoval. My jsme přišli o všechnu výstroj, protože od společnosti nedostaneme nic a od tohoto večera se nám zastavuje i mzda. Já jsem pravil. Dobře, každému z vás dám pět liber na výstroj. Pak se Sir Kosmo už jen ohradil proti výpovědi jiného trosečníka v člunu 1, američana Stengela, který v New Yorku uvedl, že spolu rozhodovali o tom, kam člun popluje. Sir Cosmo Duff Gordon svůj slib splnil a na Karpátii nebo hned po jejím přistání v New Yorku všichni členové posádky, kteří byli v člunu číslo 1, od něho dostali po pěti librách. Je na nejvíš pravděpodobné, že této své štědré štědrosti, projevené v nejméně vhodnou chvíli, litoval po celý zbytek života. Přes všechna vysvětlování přetrvávalo totiž podezření, že ser Kosmo slíbil příslušníkům posádky peníze proto, aby je přiměl nevracet se na místo katastrofy, kde by člun mohl být převržen a tím vystaven v nebezpečí on sám i jeho žena. K situaci v čunu číslo jedna se vyjádřil v závěru londýnského vyšetřování i A. Clemens Edwards, poslanec britského parlamentu a zástupce odborového svazu dokazů, Pravil. V souvislosti s incidentem Duff Gordona svědectví prokázala, že v jednom z člunů bylo pouze sedm námořníků a pět cestujících. Za to musí nést prvořadou odpovědnost Simons, člen posádky, který měl tento člun na starosti. Jednání kohokoliv jiného v člunu, byť nevhodné, tohoto muže nezbavuje odpovědnosti. Člun byl tak blízko lodi, že křik těch, kteří zápasili ve vodě o život, mohl být slyšet. Simonovi bylo řečeno, aby zůstal poblíž lodi, čímž mu byla uložena specifická povinnost. Z výpovědi na vyplynulo, že všichni v si byli plně vědomi toho, že ve vodě je velké množství lidí a dále, že někdo navrhl, že by se měli vrátit a pokusit se je zachránit. Potom bylo prokázáno, že jedna z žen, jak se ukázalo, Lady Dav Gordonová řekla, že kdyby se vrátili, mohl by být člun převržen a Ser Kosmodav Gordon připustil, že tato obava byla v tu dobu i jeho přesvědčením. Chci prohlásit, a to zcela otevřeně, že když se někdo za situace, kdy se ozývají výkřiky topících se lidí, zabývá tak materiálními věcmi, jako je poskytnutí peněz na obnovení výstroje, určitě je schopen si i uvědomit, že existuje možnost některé z těch lidí zachránit. I posoudit nebezpečí, které může z takového pokusu vzejít. Nechci říct, že došlo k necitlivému, surovému ujednání nebo k dohodě s těmi muži ve smyslu, když se nevrátíte, dám vám pět liber. Ale považuji za správný a pravdivý závěr, že v tu dobu a za těch okolností zmínka o penězích. Zajistila se ru Kosmovi Dav Gordonovi v čunu takovou pozici nebo vliv, že když vyjádřil názor, že by se neměli vracet, měl u těchto mužů větší váhu, než kdyby jej předložil jen jako dobře míněnou radu. V čunu bylo ještě 28 míst a nikdo z jeho osazenstva neměl právo zachránit svůj vlastní život za cenu. Vyhnutí se eventuálnímu riziku spojenému se zaplněním volných míst. Při nejmenším lze říci, že bylo na nejvýš nevhodné, že došlo k nabídce peněz ve snaze ovlivnit uvažování těch mužů nebo je odradit od plnění jejich povinnost. Poslanec Edwards, který se kosma nešetřil, i když jej neobvinil z jednoznačného, a prokazatelného uplacení čenu posádky. Generální prokurátor Sir Rufus Isaacs ve svém závěrečném slově byl k manželskému páru náležícímu ke smetánce anglické společnosti, jejímž byl i on sám významným reprezentantem, ohleduplnější. O to tvrději zúčtoval s námořníkem Simonsem, pravil. Předesílám, že žádná z kritických poznámek které musím učinit v souvislosti s tímto člověkem, není namířena proti seru Kosmovi nebo jeho ženě. Pokud jde o mne, pokládám za nemožné tvrdě nebo přísně kritizovat jednání kterékoliv ženy, která za takových okolností, kdy se ocitla v tmavé noci na vodě v malém člunu, se bála vrátit, protože se domnívala, že hrozí nebezpečí převržení. Toto nebudu kritizovat. A jediný důvod, proč obrazím pozornost k člunu číslo jedna, je fakt, že byl spuštěn s 12 osobami na místo čtyřiceti. Nemohu určit, proč se tak stalo, že byl člun spuštěn pouze s pěti cestujícími a sedmičeny posádky, ale tvrdím, že tato skutečnost dokazuje důležitost výcviku posádky. Simon, který člunu velel, nesplnil svoji povinnost. Není pochyb o tom, že mu bylo nařízeno zůstat u lodi, ale on odplul do značné vzdálenosti. Jeho výpověď je neuspokojivá a neobjasňuje dostatečně, proč se nevrátil. Pouze řekl, že užil možnosti rozhodnutí a že byl pánem situace. Neposkytl ale vysvětlení, proč odplul pryč od lodi a proč se nevrátil s výjimkou tvrzení, že hrozilo nebezpečí převržení. To není vysvětlení. Proto že se nevrátil, nenacházím žádné ospravedlnění. V závěrečné zprávě o výsledcích vyšetřování se k chování sera Duff Gordona vyjádřil v samostatné pasáži i předseda komise Lord Mercy. V průběhu vyšetřování bylo útočeno na morální jednání dvou cestujících, jmenovitě sera Kosma Duff Gordona a pana Bruce Ismae. Není povinnosti soudu tyto věci zjišťovat. A já bych je přešel mlčením, kdybych neměl obavu, že by se moje mlčení mohlo chybně vykládat. Velmi vážné obvinění proti séru Kosmoda v Gordonovi, že podplatil muže v člunu číslo jedna, aby veslovali pryč od topících se lidí, je nepodložené. Řekl jsem, že se členové posádky v tomto člunu mohli pokusit lidí ve vodě zachránit a že takový pokus by pravděpodobně byl úspěšný ale nevěřím, že tyto muže od takového pokusu odradil jakýkoliv čin syra Kosma v Gordona. Současně si myslím, že kdyby je byl měl k tomu, aby se vrátili na místo, kde se Titanic potopil, pravděpodobně by projevili snahu tak učinit a mohli zachránit nějaké život. Lord Mercy se s celou ožehavou záležitostí ohrožující dobré jméno společensky významné osobnosti, vyrovnal nadmíru decentně. A pravdě nejblíž je zřejmě spisovatel Ward Lord, který napsal, neexistuje důkaz toho, že by ser Kosmo byl vinen něčím jiným než mimořádnou netaktností. Zatímco v některých záchranných čunech vznikla napjatá atmosféra, mnohdy vrcholící ostrými spory a dohady, Žádný z těchto nepříjemných jevů nebyl zaznamenán v člunu číslo 13. I zde ovšem byla velkým problémem neskušenost topičů a stevardů, kteří tvořili jeho posádku. Bylo evidentní, že ve veslování nemají vůbec žádnou praxi. Vesla se jim neustále křížila, narážela na sebe a cestující druhé cíly Lorenz Beasley pravil, kdyby naše bezpečnost závisla na rychlosti, nebo na přesném dodržení času, dopadlo by to s námi všemi špatně. Jakmile se člun poněkud vzdálil od Titaniku, začalo volání z jednoho konce na druhý, co dělat, kam plout, a bylo zřejmé, že nikdo neví, jak se zachovat. Na dotaz, kdo vlastně velí tomuto člunu, nepřišla žádná odpověď. Nakonec se všichni shodli na tom, že velitelem bude předák Topišů, F. Beret který stál u kormidla. Ten potom určoval kurz a udržoval spojení s ostatními šluny. Ve skutečnosti ani nebylo kam plout a bylo i zbytečné se o něco konkrétního snažit. Plán byl prostý. Pokud možno, udržet co nejvíce člunů pohromadě a vyčkat, dokud nepřiplují záchrané lodě. Někteří z členů posádky zřejmě předtím, než opustili Titanic, něco zaslechli o tom, že se podařilo spojit se bezdrátovým telegrafem s jinými loďmi, ale konkrétně hovořil jen o Olympiku, který pluje na pomoc. Dokonce věděli, jak je daleko, a odhadovali, že dorazí kolem druhé hodiny odpoledne. Po celou dobu všichni napjatě sledovali, zda se ve tmě neobjeví světlo nějakého parníku, který by mohl zcela náhodně proplouvat poblíž a spozorovat světelné signály záchranných člunů od počátku byli všichni přesvědčeni, že porozenění budou zachráněni. Spoléhali na to, že lodi si bezrátovou telegrafií předali zprávu o katastrofě a připlují co nejrychleji. Jeden z topičů pravil. Zítra odpoledne bude moře pokryto lodimi, které přispěchají z celého oceánu, aby nás našli. Někteří dokonce doufali, že rychlé torpédové čluny dorazí ještě dříve nežli Olympik. Hned jakmile se člun číslo 13 ocitl na vodě, všichni spozorovali něco, co bez výjimky považovali za světla lodi na horizontu vlevo od Titaniku. Dvě světla nad sebou. Po nějakou dobu k ním dokonce veslovali, ale světla se začala vzdalovat a zakrátko zmizela za obzorem. Ještě několikrát měli trosečníci za to, že vidí světla lodí. Ale v těchto případech se pokaždé ukázalo, že to byly hvězdy jasně svítící i na samé čáře obzoru. Nebylo divu, že docházelo k takovým omylům. I zkušený kapitán jedné z lodí, které byly poblíž, prohlásil při vyšetřování v New Yorku, že onu noc byly hvězdy i těsně nad obzorem tak mimořádně jasné, že je považoval za lodní světla. Nikdy nezažil takovou noc předtím. Po spuštění člunu číslo 13 řady světel na polubách a okna kabin Titaniku zářily. Trosečníkům vzdáleným několik set metrů nic neprozrazovalo, že by velká loď byla smrtelně zraněna, kromě jedné věci. Hladina oceánu a řady světel měly být rovnoběžné, ale namísto toho svírali nyní úhel. Který, jak čas plynul, se stával stále výraznějším. Světla napříč mizela pod vodou a na zádi se zvedala do výše. Mnozí v člunu pořád doufali, že děsivé naklánění lodi se v určitou chvíli zastaví, že přece jen zůstane na hladině a taky uvidí až ráno první sluneční paprsky zaženou tmu. Mezi těmi, kdo si nedělali naděje, byl topit George Bošomp ten, který v kritickou chvíli při spuštění odřízl lana na zádi. Vyprávěl, jak mu do konce směny v kotelně zbývalo už jen 15 minut a právě se chystal sníst ohřátou polévku, když se celá stěna zbortila. Dovnitř se vevalila voda a on měl co dělat, aby proběhl vodotěsnými dveřmi, které se mu zavřely za patami. Svoje líčení skončil povzdechem, jak by se mu teď hodila ta horká polévka. Jeho povzdech byl pochopitelný, neboť kotelnu opustil jen v kalhotách a tenkém tričku, a i když si později oblékl krátké sako, nyní se třásl zimou. Uložil se na malou plošinku pod místem, kde stál u kormidla baret a tam setrval až do rána prochladlý domorku kos. Žena, sedící vedle něj se naopak na pobyt na ledovém vzduchu připravila dobře. Oblékla se do několika kabátů. Teď jeden z nich, lemovaný kožešinou, chtěla přehodit přes napůl zmrzlého topiče, ale ten rozhodně odmítl s tím, že jsou v člunu i ženy nedostatečně oblečené. Nakonec kabát dostalo irské děvče sedící na kraji člunu, kde byl chlad nejcitelnější. Tatáž žena podělila ještě několik rozečníků, jednoho dekou, dalšího kožešinovým přehozem její prozíravost všechny teď zachránila před prochladnutím. Když bylo zřejmé, že sklon Titaniku je už takový, že se každou chvíli může potopit, topič u kormidla dal veslařům příkaz odplout dál. I on měl obavu ze stažení slunů pod vodu z vlny, která se vyvalí, i z možné expoze kotlů a létajících trosek. Nakonec nastala ta strašná chvíle. Titanik zmizel pod hladinou, a ozvali se zoufalé výkřiky tonoucí. Prvním naším impulzem, nasla, napsal později Bízli, bylo vrátit se a zachránit alespoň některé z nich, ale věděli jsme, že to není možné. Člun byl zcela zaplněn a vrátit se znamenalo vystavit nás všechny nebezpečí převržení. A tak velitel člunu přikázal posádce veslovat od tohoto křiku pryč. Snažili jsme se zpívat, abychom na ty nešťastníky nemuseli myslet ale nedokázali jsme to. Výkřiky, které byly zpočátku hlasité a početné, postupně utichaly. Jeden za druhým. Myslím, že poslední z nich se musel ozývat ještě 40 minut potom, co se Titanic potopil. Záchranné vesty by udržely trosečníky na hladinu celé hodiny. Studená voda však byla příčinou toho, že křik ustal. Když Titanic pohltili hlubiny oceánu, osádka člunu číslo 13 se snažila voláním udržet kontakt s ostatními čluny poblíž. Žádný z nich, ani člun číslo 13, neměl světla. Takže lidé neviděli ve tmě jeden druhého, nemohli signalizovat a narůstala obava, že bez světla se mohou snadno ocitnout dráze některé z lodí spěchajících na místo katastrof. Kolem půl čtvrté ráno někdo například zahlédl na horizontu záblesk. A hned na to se ozvalo vzdálené zadunění. Topič, který celou noc ležel schoulený a třesoucí se zimou pod kormidlem se zvedl, jako když se probere ze sna a vykřikl To byl výstřel z děla! Mýlil se. Byla to jedna z raket vystřelných Karpát. To sice v tu chvíli to sešníci ještě nevěděli, ale všichni pocítili obrovské ulehčení. Bylo zřejmé, že přichází pomoc. S napětím upírali zraky do míst, kde se objevil nadějný záblesk, a zakrátko se nad obzor vyhouplo světlo. Poté hned pod ním druhé. Teď už bylo jasné, že připlouvá loď. Začalo horečné hledání čehokoliv, co by mohlo hořet. V tom okamžiku byli ochotni zapálit i kabáty, aby mohli neznámému parníku oznámit svou přítom. Nakonec někdo vytáhl z kapes několik dopisů a z nich byla rychle vyrobena improvizovaná pochodeň, kterou mával nad hlavou topič baret, stojící na vyvýšeném místě u kormidla. Pak uviděl, jak loď zastavila a když se natočila bokem, poznali, že je to velký osobní parní s řadami rozsvícených světel. Muži u vesel zabrali a člun k němu zamířil. S rozbřeskem přišel první závan větru. Trvalo téměř hodinu, než plně naložený člun doplul ke Karpátii a to už víte zesilil natolik, že se začaly zvedat vlny. Bylo velikým štěstím, že se že Karpátia dorazila brzy, jak prohlásil jeden z jejich důstojníků, kdyby čluny zůstaly na hladině ještě o hodinu déle, většina z nich by se potopila.